Čau, to tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší challenge mapy, druhé části, takže to znamená, že teďka, v minulém díle jsme to postavili, takže dneska to budeme hrát. Zekir půjde na moji mapu, já půjdu na jeho a zkusíme to nějak si proti sobě zahrát a budeme doufat, že se každému podaří získat to, co je na konci v čestce, že ano. Tak jo, čili já to asi nemusím díl prodlužovat, můžu si pustit stopky, dneska máme neděli, 12. července, půl třetí odpoledne. Chceš k té mapě ještě jako něco říct? No ne. Tak jo, čili teďka máš kreativ, ne? Jsem ti nastavil, když jsem to zapínal. Tak se asi dám survival a chci začít nebo mám začít já? Tak začněte obě, tu je máš ještě na luk. OK. Takže ty mě již tak budeš sledovat, ne? No. Tak kde máš vstup? Počkej tu. OK, už běžím, už běžím, už běžím. Já ty jsi to tady takhle zastavil. Dá se z toho dostat, co ti hovorím. Jo, tak jsem se na to přešel já. No dá se z toho dostat, že to jsem zkoušel, vidíš? Jo, všechno je v pohodě. Tak jo, takže je mi úplně jasný, co je tady. Jo, to si to i zjistil. Asi dva zásahy jsem jenom dostal, že dobrý. No, kdyby to domů jedno nižší, no tak bys dostal jich víc. To jo. Už to chápu, tu tvoji euforii. A musím skočit do té vody tamhle, co je. No, tak jinou možnost nemáš. Aha. Je to úplně jasně, je to zase použiješ spray. Ne, to je moc mainstream. Ale já jsem to použil kvůli tomu, že ty jsi mi povedal. To, já jsem si na to vzpomenul vtedy. Jo. Takže teďka se musím tady přestěpit to mý dveře, no. Je mi to úplně jasný. A nevím, je nějaká možnost, že se vůbec do toho nechytnu, že by to šlo nějak pošulit. Ne, asi. No, hej, dá. Dá Nevím, se. že já už se odsaď nedostanu, ty vole. Dostaneš. No. Já jsem bugnutej, ty vole. Jo, jsem venku. No, vidíš. A dá se to aj oklamať. Ale nie tým, že to Dobrý, robí. teďka bez zásahu. Šíp, na co mi jeden šíp, ten tady zahodím. A já jsem úplně věděl, že tam bude. Ty jo. Počkej, já se teďka musím uvědomit, jak se z toho dostat teda. Počkej, co skočit sem? Ty počkej, já jdem dnu, Dobré, ještě. pošulil jsem to. Co pak No chce? můžeš Bye, jít. Mega Zekir. Ale jo. Mě zatáhnout. A musím tady tudy. Ne, se, šize, ne, to. Počkej, já to nebudu dělat zase celý od začátku. Dokážem ty dveře ošulit? Aha, No tak jdu. asi. Asi ne. Jdu. To Co? přeskočíš ten pressure point. Dobře, mě přeskočí pressure plate. Oh, málo trefilo. Ne, ty vole, dobrý. Počkej, dej třeba checkpoint tady za ten parkour. Třeba stůj ke dveřím a potom mě vždycky bude športovat, protože tak budeme hrozně dlouho. Na plocky. Ošulit, dobré. Tady to zahodím. Co? Musí zasednu. Jo, já jsem už tady u té lávy. Tak. Pojď, já ti tak otevřu. Ty máš kreativ, tak. A čo? Ne, že by si tady třeba stále vždycky mě portoval, že tady mohl být takový checkpoint. Já tady u toho ještě asi strávím hodně dlouho. Může být. Klidně. Díky. Ne! Počkej, já už jsem se na to přišel, jak na to. Teď mě něco napadlo, ale to nevím, jestli bude takhle zrealizovat. Ale už jsem vlastně na to přišel, jo. No jo, už to máme. Kdyby jsem takto neurobil, no tak by se Mám to jít ani nahoru nebo tady jsou na lyžích práce v Českách? No, česky, hore ne. Tady se to bude nějaká napojená na redstone, tyjo. Ne. A bokne tady. Mně tady nic není v tom.
Nie, ho, no tak majže sorry, o tom nič nie. No dobře, že v těch českách nic není. Hm? Počkej, tady zase bude nějaký fail na mě. To zase bude někde určitě ukrytý. Já nevím, boky asi nemůžu rozbít, co? Ne. Já teď zase bude někde něco ukrytý, dá se to vidět, hory to nie je, to ti hovorím. A jo. Toto nie je. Prostě je to tu, v tejto místnosti. A jo, takže ani tady v té korbě to není. Ne. A říká, že to je vidět, takže... Jste to někde ukrytý. Ještě takový cheaty tady na mě, jo tady to je, tam to. No. Co? Tak jo, čili to bylo dobrý, ale... Tak jo, přesně tak, takže... Teďka jdeš asi ty, ne? Mhm, tak já tam doletím, mám zpět. Takže jak já jsem taky kreativ. Game mode 1. Nevím, já si radšej by som dojedl ten nanuk zatím, ale jsem tu roztopil. OK, tak koho ještě máš? Trochu. Dobré. Tak on to třeba střihnout to video? A teďka až to dojíš. Tak jo lidi, jak my jsme za chvilku tady a Zekir dojí na nuk. Tak jo lidi, trvalo to jenom chvilku, Zekir už na nuk dojedu, takže na se můžeš jít. Pai Goro 488. Počkej. A, šel na to, jsem čekal, jestli umřeš nebo ne. To je jedno, to si můžeš vybrat kterou stranu. Víš tak, já to dělám, já se to třeba udělal, když by to hráli i dva. Takže jeden by prostě šel na jednu a druhý na druhou. Hm, ani... co to vlastně je? Ne. Do prdele. Umeno home. Ty jsi nepomohl. Pes, jo tam si. Odcháně čekal, jestli přijdeš tady na to, jak tady to skočit, ale přišel jsi na to. Aha, to máš bubo. Co? To máš vysoko. A jo, vidíš, tak... Tak jsi to třeba obok posout níž? Teď nevím, já to skočím přes tu stranu. Tak potom, tak je to ještě tak obok posunutý, takže si můžeš vybrat. Jo, ty stejně tam. Aha, že tady už tam se jevu špatně. Ulaguo se mi to. A tady už to je dobře, tady to je 1, 2, 3 a 1 nahoru, že dobré. Když chceš, jak můžeš zkusit tu stranu ještě, se to oblok posunul, tu kostku. Vidíš, jsem se ho vědomil, jak dík. Ne, možná si typnu, že tady ta pravá je i možná jednodušší. Než ta levá. Nevím. Zkus to posoudit. No je. A je? Ty vole. Jako se to může dostat. Kaš? No, já jsem to skočil na poprvý, kámo. Dá se to, věř mi. Není to asi tak těžký. Fakt jako, teď jsem si to skočil, mám to natočený a dá se to skočit. A nerodil jsem. To si robíš srandu. Tak proč to skáčeš na jeden zátah? No lebo. Se mi chce. No mě to úplně buglo nějako. Jak tě to prebuglo? Čekáš, dohoříš, ne? No čakám asi. Já už myslím, že ty budeš skákat, zdržíš ji, posouvám se. Skip pomalu, čekej si. No teraz to prostě neskočím. Kolikrát si už umřel, čekej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dám ti 10 pokusů, potom ti dám třeba checkpoint na tu prostřední kostku. Hej, potom ti dám třeba... Ne, potom ti dám třeba checkpoint sem, tady na tu kostku. Víš, to dobře, na to na jeden zaťah nejde. Tak já nevím, počkej, keď bude někdy ještě třetíkrát toto, tak uvidíš, jaký parkour ti urobím. Se tam posadíš do toho. A o to není fakt těžký, víš, vyskočil jsem to. Když jak se potom pojedná znám prvního dílu, tady minisérie, skočil jsem to, proskákal jsem si toho šota. Pravda, když jsem několikrát spadnul, ale fakt jsem to proskákal. Jestli chceš proskáčit, to klidně i teďka před tebou. Chceš, abych to proskákal? Ne. Okay.
Takže ještě jeden pokus, pak když tak dám checkpoint sem, tady, extreme. Kam já ti tam dám tři potky a ty mi tuto to urobíš všet dobře. No jsou to kostky, kámo, musím ti sem dát žebříky. No to můžeš. Bugovat ma, doufám, že. Já jsem skočil. Já jsem děl, že jsi skočil, ale nedoskočil. Tak chceš portnout? Ne. No, ok, no. Postal jsem aspoň tu někde před dvere, abo na tuto kocku a budeš portovat, abo ne, vždy to musím být. Tady na to, jak teďka stojíš. Tak jo, takže já si sem stoupnu, aspoň tady budu moc tě sledovat. Já tam už prostě neskočím. Bo na první raz to skočím, ale teraz už prostě ne. No vidíš. A poradím ti, Gorišova otočka. Kdo tam nejde, tak to prejezdí ani, aha. Jedině do lávy musíš, no tam se nedá nějak dostat. Tak já, nebo já tě můžu portnovat, nemusíš umírat. Ne, Zekir. Já tam zatím jdu opravit. Tak to cez roh se dá prejsť. Co? Aha. Jsi umřel zase? Tam máš na celou skvělou moc, skákat nebudeš. Já mám zkus, co to tam preč, lebo ma to nebaví tu už. OK. No, normálně funguje mezerník. Káš, ty vám někdy to fakt nejde skočit. Tě to skákal, no prosím. Hop. Hop, poslední. Jsem tu, proskákal jsem to teďka právě. Teď jsem to právě proskákal. Tady tu stranu. No, Gorišovu otočku, bez rozběhu, shift, no vidí, že to jde. No teraz jakože, co mám robiť? Jo jasně, sorry, tak počkej, tady jsem to zapomněl položit kostku, tak. Aby jsi nestěžoval, tak tak. To ještě, tak ještě v tom saveu budu se předělat. A tady je to, o čem jsem mluvil. Jestli chceš, můžu ti dát noc, tady jsou nahoře postele, takže... Že tady podle mě to budeš chtít. Když se podáš dolů, co tě čeká? Snad vím, co má čeká. Snad tě to nebude kde, snad tě to nebude kde teďka dolů, doufám. Ale měl by se spolehně vyspat normálně, ukáž? Já jsem spomluvil tady dobře, ty tež. Aha, to je kus dělá, jako jsem očekával. Je to asi o dva nebo o tři bloky dál, nevím přesně. Pojď, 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 vidíš, pěkně. Je Zekir. Tady netopejru. Wow. Neříkej, že se tady spawnují za takovou chvilku. Když ti to nepůjde, ten blok nad tebou zničím. Tak si ho zničím sám. Je, yeah, sorry. A takhle ten blok, já mám totiž puštěnou F1, či já to nevidím. No vidí, jak už to je dobře. To tam zase se kirpil. Já zase nevím, co je ty netopěře, když ty se spawnují za takovou chvilku, než se prostě až za tý postava. Ty jo. Chlapci, tady nebudete. Ty jo, to teďka tomu musím furt smát. Ano, peden. Pojď sem, dobrý druhej. Pojď sem ty. Nepískej a umře radši. Ty jo, kdo nemůže trošit. To by taky mohl být challenge. Zabíjet topíra, pane bože. Hej, pojď sem, když mi jde. Já ho prostě netrefím. No konečně. Ale byl dobrý, kámo, ty si zasloužil zžít. Ale už máš smůlu, už si umřel. Ještě nějaký tady byl? Někde? Dobré, už ne. Kaj je Zekir?
Hej, ty už to proskákal, proč jsi to nenapsal? Hej, co děláš? Ti to nefunguje. Co nefunguje? No to ten redstone. Neříkej. Ten to testoval, fungovalo to. Pak se to rozsvítilo, testoval jsem to. Máš teraz. No. Tak to je jedno. Tak jsi už to proskákal? Co tam má být jakože? TNT jsem tam pod to dal. Se podíváš. Tady když ti takhle kážu. Tady podívej. Máš tam tunel. Tu ale tam takové prostě dvakrát dva TNT. No, ale testoval jsem to. Testoval jsem viděl ten redstone na té čestě. Jo? Nebo ty jsi to mal takto. Ani tak nefunguje. Tam není nic vidět, no to je jedno. Tak už jsi to proskákal? Kolikrát si potom ještě spadnu? Ani raz. Jde tam ještě jeden redstone. Jo, teď čekej. Hop. To je potom mohlo fungovat. Ne. Čekej, tak to uděláme jinak. Jdeš, čekej, ne, vrať to tam. Ale dobře no. Bouchne to vůbec? Ne. No ani nebouchne, jo. Čekej. Jo, tak. Kde to svítil? Tak tady to nevím, jestli by si přežil. Tady to docela slušně zdemolovalo. No jenom, že já jsem rychle dvakrát stiskl na ty diamanty so shiftem, aby jsem utěkl. Vůbec jsem tu trap chestku viděl. Jo, co se jak poznal? Hm? Tak je tam jedna je červená ta, no tak. Tak jo, tak to ukončíme tohleto video. Čili já bych tu tvoji skákačku zaznačil jako velmi dobrou. Určitě se ti vám povedlo. Měl si pěkný nápady. Hlavně ty dveře, to se mi líbilo. Tak jo, a my se s vámi lidi teda pro dnešek loučíme. Děkuji vám za skvělutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte ohodnotit. Budeme za to moc rádi a zase někdy. Ahoj. Čus.